Kdo jako první zmáčkne tlačítko? Emo, ať si to ty. Okay. Sedí v modrém boxu. Tak pevně doufám, že mě modré tlačítko nesklame. Oh my god. Emo, je mi líto. Ale budeš se muset vypořádat se spoustou slepičích nohou. No! Jsou tak slizké a nechutné. Použil bych je v nějakém hororu. Emo, je mi to líto, ale nemám jinou možnost. A co mám s těma slepičíma nohama dělat? No jak co? Jíst? Jíst? To je noční můra. Tohle je ta nejodpornější věc, která se mi kdy stala. Fuj, jen při pohledu na to se mi chce zvracet. Je čas pokračovat naší challenge. Emma neměla štěstí s modrým tlačítkem. Tak to musím mít štěstí já. A je to pravda. Mirando, gratuluju. Dostali jsou hromadu velkých a velmi dobrých hamburgerů. Taky bych si dal nějakou dobrotu. Dobrou chuť. Wow, to je super. Můžu se dát výborný oběd. Co víc, potřebuješ ke štěstí. Díky vám, pane uvedniči. Ty hamburgery jsou tak dobré, že prostě nemůžu přestat. Nejradši bych je snědla všechny. Na dietu kašlu. Už takhle jsem dnes hezká. To je dobrota. Mňam. Budu se mluzat až za ušima. Ojoj, neměla jsem jíst všechny najednou. Teď se nemůže jít pořádně hýbat. Konečně jsem přišla na to, co se dá s těmi slepičími nohama dělat. Slyšela jsem, že čarodějnice používají výroby od kvaru. Takže přesně to se teďka chystám udělat. Myslím, že bych to měla být dobrá. Už od malička jsem chtěla být čarodějkou. A teď se můj sen konečně splnil. Tak teďka to hezky zamícháme. Zbývá jen zjistit, jak můj lekvar funguje. A pan uvaděč bude skvělý testovací subjekt. Yummy. O, sklenice. Mám potom hamburgeru zrovna žízeň. Co se to děje? Co je to se mnou? Proč je ta sklenice tak velká? Nebo to já jsem malý? No! Jo, tak to se povedlo. To máte za to, pane uvadiči. Budete vidět, nech budu krabice házet syrové slepičí nohy. Co si to udělala? Vrať mě zpátky, nechci být tak malý. A mně by nevadilo být menší. Oh my god. Tak proč mlčíš? Opravdu se tím lekvar hodí. Hurá, teď jsem se štíhla a krásná. Díky. Kdo bude první tentokrát? Emma začne první. V tomhle kole padne moje volba na červené tlačítko. Skvělý, protože za ním je stejný červený jahodový džem. Všichni lidé na světě milují džem, protože je lahodný a moc sladký. Emo, zakryj si hlavu. Marmeláda se blíží. O, co to je? Zdá se, že je to něco velmi chutného. To je jahodový džem. Já prostě miluji jahodovou marmeládu. A víte, co je ještě lepší než jahodový džem? Jahody! Ještě, že má i tenhle džem. Je tak dobrá, mňam. Konečně jsem měla štěstí. To je dobrůtka. Mám s Emmy velkou radost. Mirando, teď je se na tobě. Mačkej tlačítko. Minule jsem měla štěstí na modré. Doufám, že ho budu mít i teďka. Mirando, tentokrát dostaneš všechny opičí pamlsky. A konkrétně banány. Doufám, že ti budou chutnat. To je všechno. Jeden banán. Myslela jsem, že jich bude víc. Jasně, že bude. Jedním banánem se přeci nenajíš. Na to jich je potřeba celá hromada. O, je jich moc. Au. Opatrně. Chceš mě zabít? A teď se můžu nacpat banány. A to není všechno. Zapomněla jsem na poslední banán.
Au, to bolí. Tak když, pro sami mluvím. Je čas jíst moje banánky. Hej, mohla bys být opatrnější. Miranda, tohle není odpadkový koš. Dej ty šlupky někam jinam. Tak dost. Ještě jeden úder šlupkou a už to nevydržím. Ještě, že nedolétávají do Emmy krabice. Emma je teďka zombie, pomoc! Co se toto děje? Hrozný! Vymyslela jsem dokonalý žertík se hrou marmeládou. Tohle kolo začíná Miranda. Chci vědět, co se skrývá za žlutým tlačítkem. To není špatná volba. Za žlutým knoflíkem je čerstvý, ale sladký med. Musím ho ochutnat jako první. Je vynikající. Miranda rozhodně nebude zklamaná. Co to je? Je to něco velmi lepkavého a nechutného. Rozlala se mi to po celém těle. To je med. Skvělý. Asi nejsem jediná, kdo má rád med. Mají ho rádi toho otravné včely. To stačí, dost, vypadněte. Nejsem vaše kamarádka. Divný. Miranda se zmačkla tlačítko. Mně to nevadí. Hodit jí tam cukrovou vatu je pro mě potěšením. Páni, Miranda chce víc než cukrovou vatu. Já mám taky nudle. A to ti nestačí? No, tak tomu všemu budu muset předat trochu mléka. No, Mirando, je na čase na tebe vysypat všechny tyhle dobrůdky. Co to všechno je? Mně by stačil jenom med. No, co jim bude tolik jídla? Teď ze sebe ani ten med nemůžu slízat, protože je celý pokrytý vatou a nudlami. A to ještě není konec. Mléko jako třešíčka na dortu. Jo, jen mlíko mi to ještě chybilo. Zdá se, že mě ty včely nějak vyčerpaly. Nemám ani sílu si tu vatu učistit. Takže můžu pokračovat s challenge. Emo, teď zmačkni tlačítko ty. Doufám, že mi ta červená nesklame. Oj. Neměla jsi si vybírat. Protože teďka budeš na hlavě spoustu živých raků. Jsou tak děsivý. Oj. A taky mají hodně ostrá klepeta. Emo, je mi to líto. A taková jsou pravidla. Co to je? Proč se to hýbe? To jsou raci. To je strašný. Sedí na mě. Pomozte mi někdo, prosím. Snaží se mě sežrat. Jsou živí a hnusní. Zachraňte mě, nech se tady s nima být. Dejte je pryč. Fuj. Tyjo, z krabice ještě nikdo nikdy neutekl. Asi jsou ti raci fakt děsivý. Emo, vybíry tlačítko jako první. Jdeme na to. Hej, nespi. Je čas začít soutěž. Už jsme začali? Tak já chci modré tlačítko. Smůla. Protože teďka tě budu muset polít celou hromadou smradlavých řas. Fuj, smrdí to jako bažina. Tak teďka tak budu smrdět i já. Za co mě tak trestáte? Já tu se nemám ani žádnou voněvku. Jo, ta by se určitě hodila. To je smrad, fuj. Miranda, teďka ty. Vyber si nějaké tlačítko. Tak si beru to žlutý. Zdá se, že ti musím dát nějaké staré harampádí. Zbývá to je najít. Jasně. Miranda dostane tuhle starodávnou lampu, ve které podle legendy žije džin. Wow. Takže to mi bude muset splnit, co budu chtít. Honem, dej sem tu lampu.
Jenny, musíme si pořádně naleštit. Zkusím to. Wow! To je fakt opravdový džin. Podívejte se na něj. Můžu splnit tři přání Mirandě. Začneme s penězi. Hned to bude. Tyjo, díky. Teď jsem moc bohatá. Tady ale peněz. Tak to nepůjde. Jestli taky splnit svá přání. Tak by to vám půdej. Dej mi ji. Je moje. Bohani, vypadá to jak Aladinova lampa. Co jsi to udělal? To byla moje lampa a můj džin. Co ti to pro boha stalo? Pomozte mi. Podívej, co mi udělali. Teď smrdím. Vidím jedno řešení. Co si na hlavě mohou mít ten mořské pany? Cože? Jak jsem přišel k ocasu? Já nejsem mořská pana. Džine, kam jsi šel? Vrať se. Nechci mít rybí ocas. Pomoc. Páni, ukázalo se, že džin není vždycky tak laskavý. Ještě, že mě dal spoustu peněz. To mám štěstí. No, já mám jenom jedno lízako čupačup. To se mi vůbec nelíbí. A já mám mnohem větší štěstí. Super. Alex, jen se podívej na mojí porci. Ta tvoje v porovnání s ní docela pozadu. Páni, to se není pravda. Tolik lízátek jsem ještě nikdy neviděl. Začneme s tím nejmenším. Mně to nevadí. Jen musím si dát ten obal. Zatím mi to moc nejde. Já se nehodlám vzdávat. A nesmějte se mi. Ach ne, to lízátko jsem si rozbila. Já nevěděla, že to je vůbec možné. No hlavní je, že to lízátko je celé. To je nejdůležitější. To je takhle hodný, super. Páně, jak se rychle zvládla. Teď Alex. Yes, jinak že se trochu posilnit. Koukejte, jak se nosunám ty obaly. Tyjo, máme se o tebe co učit. Nebudu otálet, je čas hrát ve velkém. Chci je sníst všichni najednou. Co máš za lobem, Alexi? Nebojte se, chci se jen ty líze rozdrobit. Podívejte, funguje to. Už to moc nezbývá. Skvělý, mám takovou sílu. To stačí, Alexi, my se bojíme. To už je všechno, končím. A teď to prostě všechno nasypu do misky. Tyjo, toho je tolik. Dostal se opravdu skvělý nápad. Tak budu potřebovat jedno celé lízátko. Nenechala jsem ho to jen tak pro nic za nic. Teď se ho do toho můžu namočit a jíst. Je to fakt pohodlný. Škoda, že to tak rychle došlo. Budu si muset ty drobky prostě nasypat do pusy. To taky není špatný. To je takhle hodný. Nechce se mi přistávat. Půlku se sesypal mimo. Milo, teď ty. A já budu potřebovat vysavač. Okamžitě ho vypni. Ups, omlouvám se. Omlouvala jsem ho nasměrovala na vás. Hodí se mi na sundání těch obalů. Skvělý nápad. Mně se to taky líbí. A teď už je můžu v pohodě jíst. Jak se ti všichni vedou do pusy? Neuvěřitelný. Obávám se, že to skončí špatně. Zdá se, že jsi opravdu, Alexi. Ta lízetka se zasekla, nemůžu nic dělat. Dobrá, pomůžeme ti. Pevně se drž. Opatrně, to bolí. Oho, co to sakra je? To je milina čelist. To je vánoční můra. To je v pohodě, už jsem si ji tam vrátila. Co to sakra je? Ani to nevidím. Vypadá to jako zrnka kukuřice. Jo, to je fakt ono. Já jich mám několik. Vůbec nějak nevoní. Vy nic nechápete nebo co? Když se z nich dělá popcorn. Ale já nevím jak. Musím něco vymyslet. Mám nápad. Co když je prostě rozkousnu? Nefunguje to. Je to moc tvrdý. Budu se muset ještě zamyslet. Vím, co musím udělat. Pomůže mi k tomu žehlička na vlasy. Myslím, že dost výkrá na výrobu jednoho kousku popcornu. No co, jde ti to? Myslím, že to trvá příliš dlouho. Alexi, pojďme se zahrát. Nebo pospat. Julie má pravdu, moc si to trvá.
Páni, nakonec se to fakt povedlo. Skvělý. Hele, koukejte, to je tak prostě milé. Bravo, my jsme viděli, že to zvládneš, Milo. Doufám, že jsem nečekala zbytečně. Jo, je to moc dobrý. Teď ty, Alexi. Na výrobu své porce si budu muset sehnat něco výkonnějšího, než želičku na vlasy. Želička by měla stačit. Nejsem si jistá, jestli to bude fungovat. O tvém způsobu jsme taky pochybovali. Wow, dokázal jsem to. To teda byla rychlost. Tyjo, ty jsi ošikula. A spal jsem si ruku, to pálí. Ty jsi někdy tak nešikovný. Doufám, že babka mi pomůže přijít na jiné myšlenky. Skvělý, je fakt dobrý. A jak mám já udělat v velkou porci? Mám nápad. Páni, co to je? Stroj na popcorn. To jste opravdu ještě neviděl, nebo co? Teď vám ukážu, jak se používá. Dáte do něj zrnka a je to. Wow! To prozatím stačí. Podívejte, funguje. Můj popcorn je hotový. To je skvělý. Skutečný zázrak techniky. Myslím, že to musím dělat ještě trochu zrnek. Z toho byla moc malá porcička. No, to je hnedka jiná věc. Takhle se mi to líbí mnohem víc. Super. Máme popcorn po celém stole. Několik zrnek to ještě zbylo. Udělám je všechny. Ten tvůj stroj se asi jemko kontrole. To je dokonce lepší. Co to je? Skutečný rak? Vypadá to děsivě. Bojím se na to šáhnout. Fu, to je hrůza. Alespoň máš jenom jednoho. Podívej se na moji nadílku. Ale myslím, že se jich nemusíme bát. Ti draci nejsou vůbec nebezpeční. Tím bych se nebyl tak jistý. Opravdu nevím, jak se s tou obrovskou porcí poradím. Radši ať začne Mila. Díky, Alexi, jsi opravdový kámoš. Víš, jak podržet těžké chvíle. Nezdá se mi zase až tak špatný. Fakt? Jo, dokonce mi to chutná. Chladně ho s ním celého. Mňam. Nečekala jsem, že mi to bude tak chutnat. To jsme nečekali opravdu nikdo. Bylo to vynikající. Milo, po takovém jídle by ses měla vyčistit zuby. Co? To je trapas. Nic se z toho nedělej, co se stává. Doufám, že se oprostě zvládnu stejně jako ty. Dobrá, začneme s tím malým. Pokusím se do něj aspoň kousnout. To je divný. Zdálo se mi to, nebo jste tak pohnul. Radši se vezmu jinýho. Ještě, že mám z čeho vybírat. A nejdřív se je musím očistit. Juče, já tě nepoznávám, co to děláš? Nic zvláštního. Maličkosti. Něco si musela ty taky očistit. To není omluva. Podívej se, co jsi nám udělala. Omluvám se, nechtěla jsem. Dobrá, už to ochutnej. Mila měla pravdu. Je to opravdu vynikající. Wow. Škoda, že jsem nedostala ještě větší porci. Klidně bych jí snědla. A já zase dostala hlad. Pěkný. Bohužel, Mila, nám dvěma už nic nezbylo. Teď na sedě Alex. Byli jste mi skvělou inspirací. Teď to taky klidně ochutnám. Skvělý. Fakt jsou vynikající. Dáš nám, prosím. To určitě. Své už jste sjedli. Tak nám dej každé aspoň jednoho, prosím. To stačí. Řekl jsem, že ne. Nebraňte mi v tom, abych si to užil. Mňam. My jsme moc hladové, prosím. Udělej nám radost. Myslím, že tohle bude stačit. Moc vtipný, lakomče. To ti nezapomeneme. No tak nezlobte se. Dělal jsem si legraci. Ach ne, je tu živý rak. Mami, já se bojím. Hele, jak jsi se sem dostal? Hej, jsi v poho? A ne, kousl mi to do prstu. Pomoc. Udělejte něco. Neházej to po mně. To bolí. V životě dal se vyučenou. Páni, tady je to skvělý. Chci být první, kdo se podívá. Wow, je to surprise. A co máš ty? Kouknem se. Mám to samý, to je divný. Souhlasím, je to podezřelé. Jedna věc měla těší. A vy máme štěstí. Miloučka dá vajíčka.
Podle mě je to nejlepší desert vůbec. Hej, dej pozor, kam házíš ty odpadky, Suzy. Všechno to lítá na mě. Promiň, nechala jsem se moc unést. Nemůžu čekat, až to ochutnám. Wow, jsou tam bombony. Musím si je rychle nasypat do pusy. Bože, ty jsou tak dobrý. Dokonalá kombinace čokolády s čokoládou. Chci víc. Páni, a v tomhle vajíčku je želé. Ty mám ráda. Pokaždé je to nějaké nové překvapení. Skvělý. Škoda, že nechápeš, o čem mluvím. A co je v tomhle? A ty mi se tím neobtěžuj, chci si to užít. Páni, čokoláda bombonky. Ta překvapka jsou čím dál tím lepší. Na co se díváš? Vrni se na svá vajíčka. Máš pravdu, jinak se bych to udělala. Fuj, co to je? Skutečné syrové vejce. To jsem nečekala. Myslíš, že to všechno? To ne. Je to všechno. Doufám, že tady něco jiného. Už to nechci zažít. Ale ne, znova. To je nechutný hnus. Neznáší vajíčka. No chápu. Někteří lidé mají prostě velkou smůlu. Podívej, jemnou barku bombónu. Že je to super? Mimochodem, co jsem vymyslela? Může vyhodit a chytit do pusy. Moc pohodlné. Dej mi taky. Au, to bolí. Má si prostě říct ne. A neškádle mě, není to vtipný. Myslím, že jim jak se Suzy pomstít. Musím dělat skutečné vejce. Vidíme tvých očích závist. Měla by se uklidnit. Co to je? Vůbec se vypadá jako čokoláda. Fuj, to je hnus, to jsi byla ty. Proč na mě plivla, Suzy? Fuj. To není všechno, to máš, dej si. A víš, mě to nevadí. Mám jeden skvělý plán. Myslím, že tenhle outfit mi opravdu sluší. Nechápu, co tím myslíš. Uvěří vynikající míchaná vajíčka. Taková, že budeš ještě závidět. To je vůně, že je to skvělý? Jdi pryč, Suzy, nic ti nedám. Nevěděl jsem, že bych to chcela vařit. Ale obávám se, že to stejně nebudeš moc ochutnat. Já tomu zabráním. Co to děláš, Suzy? O ne, vejce mi skončila na obličeji. A tady jsou nové várky. Pojďme se s tím, kdo začne. Je, já to budu. Páni. Wow, lahev koli. Ty máš štěstí. Podívám se, co mám já. Taky kolo, úžasný. Myslím, že na svých to lahví je čokoládová. Divný, nemůžu otevřít. Možná to půjde zubama. Páni, je to čokoláda. To mám štěstí. Úžasný. Možná i mám čokoládovou. Ne, to je obyčejná kola. Ale to neznamená, že je horší. A možná mi hlavě něco je? Je prázdná, to není fér. Hurá, to česní čokoláda. O tom jsem snila. Báječná chuť. Nemůžu přestat. Škoda, že dobré věci tak rychle končí. Měla by se svědět, Suzy. Měla by se sumít. Páň, mám na sobě spoustu čokolády. Můžu to všechno sníst. Co to děláš? To není hezký. Mně je to jedno. Hlavně, že mi to chutná. No, nemůžu se dostat k nosu. Tak to je lepší. Bravo, Suzy. Úplně jsem zapomněla na láhev. Můžu ji taky sníst, protože je z čokolády. Jo, je z čokolády, to je vynikající. Nepřesr, dokud ji nesním. Nech na aspoň kousek. Chci ji ochutnat. Už se mi zbíhají sliny. Co chceš? Ani mi to nepros. To na mě nehraje. My jsme kamarádky. Dobrá, ještě že mám kolu. Dej mi taky, prosím. Máš pravdu, proč ne? Podívej, něco v tom je. Kde? Tady, hlupačko. Napálala jsem tě. To není fér, to nemůžeš. Myslíš si, že to jen tak projde? To teda ne. Mám tu mentosky. Ty se mi teďka moc hodí. Všichni víme, co se stane, když je dám do koli. Tujo, podívej, co to tam je. Hlavně se nech rozptylovat. Mám tu do práce důležitou věc. Tak a je to hotovo. Suzy, nic tam není. Co se to děje? Proč mi klasá garonu do obličeje? Ale ne. Situace se jimka kontrole. Pokračujem. S radostí. Nemůžu věřit svým očím. To je čili paprika.
To jsem taky nečekala, tak začni. No já ne, ty. Odmítám to jíst, takže hodně štěstí. Dobrá, když na tom trváš, začnu první. Ty, to mi chutná. Jo, je to čokoláda, já to mám štěstí. Bala jsem se zbytečně. Počkat, takže opravdu papriku? Jen to ne. Konec se s tou nemůže podělit, protože je moc malá. Tak, poslední kousek. Bylo to moc dobrý. A teď ty, šup šup. Ale já se bojím, nesnáším ostré. Proč si po mně hodila tu papriku? Jen jsem tě chtěla trochu vyděsit. Já se i tak bojím, nenadně to jíst. No, nech toho, dělej, nestrácej čas. Máš pravdu, bude lepší to mít trochu za sebou. Drž mi palce. Není vůbec ostrá, ty jo, dokud se mi chutná. Hotovo. Hej, trefla jsi mi do čela. Ale ne, cítím ostré. Vypadá to, že to někdo dělal koupené závěry. Myslím, že to chce více ohně. Tady, napij se. Díky, voda mi pomůže. Ale ne, to není voda, to je ta maska. Zase se mě oklamala. Pomoc, letím do vesmíru. Páni, tady je to krásné. Ale nějak se necítím. Příjemný let, Suzy. Jen to ne. Já teďka spadnu. Pomoc. Můžu havarovat. Ty jsi mě srazila. Promiň, já nechtěla.